Máme podle vás epidemii neočkovaných? Tak je to jisté zjednodušení, ale oprávněné zjednodušení, protože opravdu epidemie se šíří zejména mezi neočkovanými, zejména mezi mladými lidmi. V současnosti je tou nejrizikovější skupinou, skupina teenagerů, kde skutečně to incidenční číslo je asi okolo 700 na 100 000 obyvatel za týden, což je minimálně dvojnásobek, téměř trojnásobek toho celostátního průměru. Takže ano, je to epidemie neočkovaných, ale bohužel trpí i očkování, protože zejména ti starší lidé, kteří se očkovali na začátku, tak u nich už uplynulo několik měsíců od toho očkování a ta imunita jak po prodělané nemoci, tak i po očkování bohužel klesá. Klesá rychleji, než jsme doufali, že tomu bude, takže proto je důležité teď se přeočkovávat. Vy jste zmínil, že to je určité zjednodušení. Když se podívám na ta aktuální data, tak za posledních 7 dní bylo z pozitivně testovaných více než 70% neočkovaných a zbytek logicky očkovaných. Tak není to vlastně i nefér vůči těm neočkovaným lidem je takto označovat nebo takto tu epidemii označovat, protože i v nemocnicích, i na JIP leží lidé, kteří jsou očkováni. No, ale kdyby jsme měli víc lidí naočkovaných, tak se ty očkovaní neměli od koho nakazit. Takže ono to nefér není. Opravdu tady platí ten poměr přibližně 3 neočkovaní na jednoho očkovaného. Podobná čísla vidíme i v nemocnicích, což je důkaz toho, že očkování funguje, protože do nemocnice dostávají zejména starší lidé. A ti, kdyby nebyli proočkováni, tak už se nemocnice v současnosti zahlcují. Takže nic neférového na tom nevidím. Naopak mě štve situace, kdy máme 6 milionů zodpovědných lidí, kteří se nechali naočkovat a já každému z nich děkuju a máme tady 2 miliony lidí, kteří z nejrůznějších důvodů tak prostě neučinili a je třeba vyvinout tlak na to, aby ti neočkovaní se naočkovali, protože těch našich 56% proočkovanosti populace nás řadí asi na 8. nejhorší místo v rámci Evropské unie, jsme hluboko pod průměrem a ona je to takzvaná hranice přirozeného zájmu o očkování. Ukázalo se, že ty počty naočkovaných opravdu rostly už jenom o 10% a bylo jasné, že se musí něco stát. A ta opatření, která omezují dobu platnosti testů například a tak dále, omezují to, že se nebudou z veřejného zdravotního pojištění hradit ty testy, které slouží jako vstupenka někam do hospody na koncert nebo ke kadeřnici, tak to jsou kroky, které logicky stupňují ten nátlak na ty neočkované, aby prostě přestali být černými pasažéry a aby když už s námi jsou na jedné lodi, aby si také koupili ten svůj lodní lístek a pomohli nám tu epidemii zvládnout tak, abychom se vyhnuli tisíců mrtvých, abychom se vyhnuli zahlcení nemocnic, abychom se vyhnuli lockdownu, což je to poslední opatření, taková ta záchranná brzda, když už všechno selže. A zmínil jste tu nutnost vyvinutí tlaku na ty lidi, kteří se ještě nenechali očkovat. Jak by podle vás, pane doktore, ten tlak měl vypadat? Tak já jsem byl vždycky zastáncem pozitivních motivací, navrhoval jsem nejrůznější finanční bonusy, loterie, odměny a tak dále, ale ukázalo se, že to prostě nestačí, že to množství těch zodpovědných lidí není dostatečné. Zarazili jsme se na 56%, což je i výrazně méně třeba o 10%, než má sousední Německo a to je rizikové. Máme stále 400 000 lidí v té rizikové skupině 60+, kteří nejsou očkováni a ty musíme nějakým způsobem chránit, protože ti, když onemocní, tak mají velkou pravděpodobnost, že skončí v nemocnici a někteří doslova. Takže když to nejde po dobrém, jak si říká, tak to musí jít trošku po zlém a předstupněm před tím, než bude očkování povinné a já se přiznám, že ty problémy, které v Evropě jsou, mě vedou k domněnce, že očkování proti covidu bude dříve nebo později povinné, protože Evropa si nemůže dovolit potácet se, možná tuto sezónu ano, ale zase příští rok se potácet zase v nějakých vlnách epidemii, to už prostě do nekonečna nejde. Pardon, omlouvám se, že vám vstupuji do řeči. Vy byste to tedy navrhoval, povinné očkování? Nebylo by to kontraproduktivní u těch lidí, kteří se právě třeba nechtějí nebo nemohou nechat naočkovat? Tak vy jste zmínil dvě skupiny. Ti, co se nemohou nechat z medicínských důvodů naočkovat, tak pro ty žádné očkování samozřejmě povinné není. Dnes máme celou řadu povinných očkování a drtivá většina lidí to akceptuje. Pouze okolo covidu se šíří po internetu nejrůznější nesmysly, bláboly a spiknecké teorie.
Ale z medicínského hlediska samozřejmě to povinné očkování je ideální a nejrychlejší řešení, jak dostat epidemii pod kontrolou. Všechno ostatní je kompromis. Já rozumím tomu, že je zde skupina naštěstí nepočetná. To je malá, hlučná menšina, kteří aktivně odpírají úplně všechno, popírají všechno, odmítají všechno. Ale pak je zde další skupina lidí, kteří jenom prostě na to prominutím kašlou, prostě nemají důvod dojít se očkovat, protože spoléhají na to, že ochrání imunita těch ostatních. A na tyto lidi právě mohou působit i takové ty menší formy nátlaku, například to, že prostě bez očkování si nepojedou zaližovat, bez očkování se prostě nedostanou třeba, nevím, do restaurace, bez očkování si nezajedou ani ke kadeřnici. Tohle to všechno samozřejmě může fungovat a jsou to politická rozhodnutí, jak se ten tlak bude dávkovat. Když pan ministr Vojtěch v létě vystoupil s tím, že by právě se mělo třeba ukončit proplácení těch testů z takových těch jiných indikací než zdravotně epidemiologických, že by se mělo zkrátit doba platnosti těch testů, tak jsme ho jako lékařská komora konkrétně, já jsme ho podpořili, bohužel blížily se volby a politici zase ztratili na konci léta odvahu a přichází s těmi opatřeními teď. Někdo říká, že to je nevhodná doba, ale já si myslím, že pořád je šance zkusit co nejvíc lidí naočkovat.